Co bys vzkázal té kategorii, co sleduje ten YouTube a takový, o co všechno přijdou, když tenhle film vlastně minou a neuvidí? Romantický příběh, protože já myslím, že romantika, láska, to je to nejvíc. Spousta srandy a taky spousta emocí. Mladí lidi přijdou o Čuča, ty tam nějaký jsou. No, o co přijdou? No tak jako určitě o spoustu zábavy, romantiky. Ježiš, to já vůbec nevím. Taková otázka těžká. Jako by určitě byla škoda ten film nevidět. Tak když neviděli film, tak vlastně přijdou je tom, o ten song, jo? A jedno s druhým. To je všechno propojený. A teďka si budeme tykat, jakože jsme největší kámoši. Dobře, na YouTube dole v popisku, tak najdete samozřejmě song úvodní k tomuhle filmu i tady kanál Pavlův. No, někam ukazují, tady jedno to, oni to takhle dělají. Oni to tam dají, jo. Takže dobrý, to je konec videa, protože za chvíli dostaneme do tlamy všichni, takže zatím mějte se. Nemám na něj číslo, k***a. Proč? Aha, tak nedostaneme do tlamy, tak nic. Tak ještě vás budeme nudit. Kamo. Dobrý, už to stříhni. Myslím, že jsme to snažili zachytit tak, aby se nikomu nezvedl kufr a nikomu ani nezvedlo čůro. A vlastně, ještě jsem zapomněl říct, že když vlastně se kouknete na ten klip nebo na ten film, tak vlastně je garantovaný, že budete mít radost na dosah. To má taky dobrá myšlenka. Tak jo, díky. Díky moc. Díky. O, tak jo. Jak jsme se to učili na základce? Ne. Já taky nevím. Takhle. Yes. Na základce tohle jsme nedělali. Dobrý, stříhni to už. Tak jo, hele, všichni, ty, co máte rádi Silly Tunes a podobný p***oviny, běžte do kina. A zeptáme se účastníků, jaké očekávání mají od tohoto filmu. Doufám, že se pobavím, že to bude zábava a že se hodně zasmějou. Těším se na spoustu prsou. I'm expecting great things from it. I don't know, I had fun filming it as the director of photography. So I hope you guys like it. No, očekávání mám takhle. Je to z ranku romantických komedií, kterých se pravda točí hodně, tak já doufám, že bude vybočovat z toho všetního průměru a že se diváci nejen zasmíjí, ale třeba se i zamyslí nad vlastním životem a že i když vypadají věci, že jsou ztracený, tak je tam vždycky naděje, aby to všechno dobře dopadlo. A další otázečka, na jakou postavu se nejvíce těší? Já se těším nejvíc v tomto filmu na jistou Barboru Šťastnou, protože to je moje manželka a držím jí palce, aby to bylo skvělý. Právě teď je po filmu a my se jdeme zeptat na první pocity. První pocity? Takhle. Především. A to je vlastně ten převládající. Já jsem strašně hrdý na svoji ženu. Že krásně tím, jak upadá, táhne ten film svojí přirozenou mimikou. To je radost na ní koukat. Takže já mám ohromnou radost. Osobní radost. Jako film? Já jsem se fakt bavil. Pokud by vám vyšel čas a chuť, přijďte do kina se podívat na film Radost na dosah. Protože přijdete v Okubu ve filmu. A tradá, děkuju. Co by tomu asi tak řekli tví klienti, když jim začne radit rozvedená vztahová terapeutka? Už žádného dalšího chlapa ve svém životě nepotřebuju. David Procházka. A je úplně jedno, jak moc úžasný byl. Jasně. A vy jste kdo? Já jsem její manžel. Radost na dosah. Máš moc milého záhradníka. Již brzy ve vašich kinech.